U příležitosti Mezinárodního dne seniorů město Ústí nad Labem připravilo velkolepou společenskou akci jako poděkování všem seniorům. Den seniorů se uskutečnil 1. října ve velkém sále Ústeckého domu kultury. Seniori se svůj svátek nenechali ujít a sál se zaplnil do posledního místa. Všechny přítomné v úvodu osobně přivítala primátorka města Věra Nechybová. Akce se koná na podnět Městské rady seniorů, která to všechno vymyslela. Velké díky patří paní Květoslavě Čelišové, Lence Jaremové, které přišly s tímto báječným nápadem oslavit společně Mezinárodní den seniorů. My jsme jim nabídli, poskytli prostory, další podporu chystáme. V přípravě rozpočtu budeme pamatovat na naše seniory, alokujeme tam nějaké prostředky na to, aby příští rok mohly takovéto akce krásné být. Ústečtí seniori svůj den dříve slavili v atriu magistrátu, tedy venku. Pro větší pohodlí a komfort se ovšem akce přesunula do Domu kultury. Zasloužila se o to Městská rada seniorů, která byla nově ustanovena v letošním roce. Přiznám se vám, že celý 25 roků, co jsem zastupitelkou města Ústí nad Labem, jsem usilovala o to, aby se seniori měli kde scházet. V podstatě nepodařilo se mi to a až při tomto vedení města, kteří opravdu zrealizovali to, co říkají, že chtějí pomáhat teda v té sociální politice, tak se nápad podařil. Já jsem členkou Republikové rady seniorů, Krajské rady seniorů a chtěla jsem prostě dokázat, že i v našem městě, kde žije kolem 20 000 seniorů, to půjde. A ona se to podařilo, takže mám obrovskou radost. Celým večerem provázel seniorům známý moderátor Jan Fafejta, protagonista televizního pořadu Příště u vás. Nemohla tedy chybět ani dobrá dechovka a další doprovodný program. Seniori dnes budou mít možnost vyslechnout si písničky kapely Lonská třináctka, Krajanka, budou tady mít představení Majoretek, budou jim tady tancovat mistři světa, skupina Freedom. V krátké přestávce uslyší i známé písničky pana Kulínského, který bude hrát na kytaru. A já si myslím, že bohatý raut občerstvení. Den seniorů v Ústí nad Labem se nadmíru vydařil a brzy se celý sál Domu kultury změnil v zaplněný taneční parket.